Welcome to Yas Marina Circuit for the swan song of another thrilling Formula One season. It's been a breathtaking year, and we end it in a circuit that has been the scene of many glories and heartbreaks over its short history. It's time to end the season in style. It's time for the Abu Dhabi Grand Prix. Drivers will be racing here on Yas Island today through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are plenty of opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, at turns 8 and at turn 11. Plenty of close racing then, plenty of speed and plenty of drama to be found in the laps to come. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. What a season they've had. A well-deserved championship victory, and the pressure now surely off with the title already in the bag. It really is well-deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well-managed. Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion, with Charles Leclerc alongside. Looking down the rest of the grid, we have Alonso, Ricciardo, Sergio Perez, and Ocon, Raikkonen, Verstappen, Sainz, and Kevin Magnussen, Hülkenberg, Ericsson, Valtteri Bottas, and Hamilton, and McLaren, Gasly, Lance Stroll, and Sergei Sirotkin. Hartley and Roman Grosjean starts from the back of the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. It's been a long season, but let's try to end it on a high note. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u posledního závodu páté sezóny mé kariéry v F1 2018. Kde mi to teďka vypadlo, ale už bys to měl zase načíst. Končí nám pátá sezóna mé kariéry v F1 2018 a mou hlavou, ještě možná i vaší hlavou, vás tady napadá, kam přestoupím. Nebo jestli vůbec přestoupím, ale s velkou pravděpodobností přestoupím, protože McLaren už je na limit, už upgradil úplně všechno, co se dalo. Nebude, už nemůžeme vyvíjet vůz. Neměl by nám tady pršet. Ale taky do obrovského risku v tomto závodě. Ano, teď to sami vidíte. A je za 94%. Prosím se na 11. místo, ale začnu se pochopně propadat, protože motor na 94%. Dobře, zajedu. Aspoň jediná možnost si tady zabojovat. Za mnou Nico Hülkenberg a Marcus Ericsson. Pak je tam Pierre Gasly, Valtteri Bottas, Sergej Sirotkin taky. Virtuální safety cars. Ty vole. A 5 sekund stop and go, no. Ale ne. Je to moje chyba. Tak se ní také asi budu pikat.
Ty vole, já jsem. No, ta bariéra hodně pojme té energie. Ty vole, kdybych za to připojil, že tak. Myslíš, že poprvé... dojedu do cíle s penalizací. Pošli zajet do boxů. No, vytvořit se jako G a tím pádem poslední závod. Tady pro mě. A ještě tam budu stát o 5 vteřin déle. Či... aha, ty se dostaneme přede mě. A pojedeme asi až do cíle. Teď si říkám, jestli jsem si neměl vzít tu penalizaci za překročení limitu pohonných jednotek na sezónu, byl by to už pro mě už čtvrtý spalovací motor. Sami to vidíte, vykřičník 94%. U spalovacího motoru. A kinetický motor generátor to má taky hodně za sebou. Leclerc nejší kolo, teď mu ale sebral Sebastian Vettel. Hulkenberg teďka za nejší kolo. Za mnou už je jenom Braden Hartley a vypadá to, že ani letos, spíš co letos, že spíše dnes, ani dnes se Hartley toho bodu nedočká. A přesto, podívejte se, absolutně nejrychlejší první sektor. Ricciardo teďka nejrychlejší kolo je na 35.104. No, mám prej držet optimální teplotu motoru. Teďka je to na 100 stupních Celsia. Ale Charles Leclerc na prvním místě. Ale podle dat
a Ocon končí. Pojďme se na něj podívat, co se Oconovi stalo. Tady Hamilton a u Hamiltona už je to taky žlutý. Gasly, Grosjean, tady bude dva Williamsy, Sergej Sirotky a Lance Stroll. Takže nás zajímá hlavně Esteban Ocon. A tady jezdí jeho Racing Point, prostě jde pomalu a už uhýbá. Technika zase. Jasně, tak opatrně, tamhle je vidět růžová Force India Estebana Ocona. Každou chvíli zmizí. Ztrácí Martin Mová kolegu 39 z jejich 3. Tak zatím nepovedený konec páté sezóny mé kariéry. V letošní McLaren jsme měli největší šanci na titul, jenže už jsme na limitu. Jasně. Sto jedna stupňů. Motor na 95% opotřebení. Zatím nebudu vůbec prozrazovat, kam přestoupím. Já jsem vlastně nejel ani ten třetí trénink, dokud vydržím. Chtěl jsem riskovat sezónu, že se to neobejde bez penalizací. Počtu míst na startu. Tak a plně si v boxe, je tam Charles Leclerc, Daniel Ricciardo, Kimi Raikkonen asi. Jede tam také Vůzenou, tu pak je tam Haas, Bottas taky. Ti se s velkou pravděpodobností udrží přede mnou. Boxe je taky Pierre Gasly a jeden z Williamsů. To vidím, je tam s ním taky Lance Stroll a dostává se před ně. Zatrhne na Bottase se 3,6. A myslíte, že se to zase narostlo?
Protože jsem si na místo 16. jenom, že za to žádný bod nedostanu. V boxech můj týmový kolega Fernando Alonso. Který v mém pravděpodobně posledním roce v McLarenu porážel. Je tam taky Max Verstappen, Marcus Ericsson. Skutečně probíhají poslední zastávky sezóny. Leclerc se udržel na prvním místě. Před Vettelem, Ricciardem, Alonsem a Perezem. Boxe Hamilton, Grosjean, Sirotkin. Je to posun na 13. místo. No je to zlepšení oproti startu. Jenomže ty vývojové body už nám k ničemu nebudou. Hartley se mě pořád drží na 14. místě. No Toro Rosso vlastně letos nemá moc bodů, jenom dva od Pierre Gaslyho. A já si ani nespomínám, kde přesně získal Gasly ty dva body, jenom nebo ve dvou závodech, buď jenom 9. místo nebo 2. místa. Takže to Hartley v této sezóně nemá ani bod. Leclerc další nejrychlejší kolo. Deváté kolo ze 14. A to už má těsně za sebou. Motor na 96%. Také hodně slyšíte ten nezdravý zvuk. Jo a když odejdu z McLarenu, tak se na to místo vrátí Stoffel van Dorn a Hartley is there a scam. Verstappen teďka nejde školu závodu. Jede zatím na 6. místě před Raikkonenem, pak dvojice Renaultu. A Marcus Ericsson by bral poslední zde v Abu Dhabi bod. Jenže ještě není nic rozhodnuto. Startem týmového kolegu 35,4 sekundy. A on to právě bojuje s Perezem, jak vidíme na minimapce. Zatím se své zkušený Španěl ubránil. Teď už můžu říct také zkušenému Mexičanovi. Který v rané F1 se patřil. Už mi stále asi patří, řekneme. Jako nejlepší ze zbytku světa.
Tak a Hartla už mám nalepenýho v uvozovkách. Hartla si využívá toho, že... se zatím už skrzně v pohodě dostal, navíc se si teďka znovu poškodil pšeniční jídlo. Ale zase už mám svého bývalého týmového kolegu Lance Strolla. Pak je tam taky Hamilton. A další žlutá. A vypadá to, že Pérez skončí. Volno stává také reálný safety car. Nevíme stále, co se stalo. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Come in at the end of this lap. We have 5 laps of fuel remaining. Exit now. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. Remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Pit strategy complete. See these tires through to the end now.
laps of fuel remaining. We're trailing our teammate by 34.9 seconds. Right, some information on Grosjean. They have an issue with their car. They're going to be slow. Nice overtake. Again. This is your final lap of the race. What happened? Let me know you're okay. Here's our winner, pulling their Ferrari into Parc Fermé. What a fantastic race it was. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here? Well, the safety car completely changed the race, didn't it? It's hard to say exactly what would have happened without it, but there's no question that they came out of that situation in a good position. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the Prancing Horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. It's a good result for Sebastian Vettel, who moves further ahead at the top of the table. Moving on to the driver of the day then, Anthony Davidson, who would you go for? I'm going to say Brendan Hartley. It was probably one of his best drives this season, and I was thoroughly impressed. That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye, and see you again next time. Good day today. Tell us about it from your perspective.
Do you have any comments about the collisions? Well, thanks anyway. I think seeing as it's the end of the season, now is a good time to talk about your less than ideal record this year. My job is to negotiate on your behalf, but you're not giving me much to work with here. Plus, this isn't exactly doing my career any good. So I need you to shape up, for both our sakes. You okay? Nothing more than bumps and bruises, I hope. I wish I could say the same for the car. That thing is quite a mess. What a disappointing end to a lot of hard work this weekend. Still, we've got plenty of repair time before the next race. It'll be just like new in time for the next Grand Prix. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms.